Když budete na Valašsku, nenechte si ujít výstavu soch ve Velkých Karlovicích pod vyhlášenou restaurací Kyčerka. Dřevění ogaři ukazují typická valašská řemesla. Je tu i betlém a kostel. A my vyrážíme z Nového Hrozenkova zdolat druhou část hřebene Javorníků. Z Kohůtky až do Makovského průsmyku. Přes Vranču a Malou Vranču jedeme údolím podél potoka. Než se dostaneme na žlutou značku a po ní na hřeben, budeme 2 až 3 kilometry kola tlačit. Sklon lesní cesty je místy vražedný. Kousek pod hřebenem už to docela jde. Za hřebenem Vsetínských Beskyd ční Kněhyně, Smrk a Lysá hora. Celkem dnes uvidíme 6 pohoří. V horském hotelu si stejně jako posledně dáme vyhlášenou specialitu. Jsme na Kohoutce a my si dáme čučorětkové knedlíky. Vařené v páře, podávané s tvarohem a cukrem a přelité rozpuštěným máslem. Teď až do Makovského průsmyku pojedeme po hřebeni Javorníků po červené značce. Přes vrcholy a sedla stále nahoru a dolů. V nadmořské výšce okolo 1000 metrů nad mořem a skoro 500 metrů nad údolím Vsetínské Bečvy. Pod Stolečným, 925 metrů nad mořem. A začalo pršet. Déšť nám nevadí, máme oblečení s membránou i návleky na boty, ale nad Lysou horou je už pořádná bouřka. Zanedlouho pojedeme po holém hřebeni a nebude se kam schovat. Frňovské sedlo, 930 metrů nad mořem. Hřbet Javorníků je tvořen kyčerskými vrstvami magurského fliše s drobovými pískovci a jílovci. Je tu řada chráněných území, která jsou součástí chráněné krajinné oblasti Beskydy. A všude můžete na kole. Právě projíždíme přírodní rezervací Malý Javorník. Malý Javorník, 1019 metrů nad mořem. Přestalo pršet, ale bouřka se blíží. Jsme na hřebeni Javorníků a začala bouřka. To je bezva. No, raději se schováme a dáme si oběd. Všude, kam se podívám, je to zvláštní. Všude, kam se podívám, je to zvláštní. Bouřka je všude kolem nás. Ještě, že jsme našli tuhle budku. Kde vařej i teplý kafe. Původně tu byly pastviny, které postupně zarůstají bukem, jedlí a smrkem. Žije zde vzácný brouk roháček jedlový a motýl jasoň dymnivkový. Stratěnec, 1055 metrů nad mořem. Jsme na Slovensku a je tu další z úžasných vyhlídek. Na jedné straně Malá Fatra, Súlovské a Strážovské vrchy a na druhé straně Vsetínské a Moravskoslezské Beskydy. A když je dokonalá viditelnost, jsou vidět i Jeseníky. Na Stratěnci je pomník osvoboditelům Československa. Dokážete si představit, že byste za svou vlast položili život ve 23 letech? Je konečně hezky. Míříme na Velký Javorník. Velký Javorník je s výškou 1071 metrů nejvyšší horou Javorníků. Vyjet nahoru se dá snadno po úzké pěšince. Na vrcholu byl v roce 2006 vztyčen slovenský dvojitý kříž. Okolo je přírodní rezervace se zbytky bukovo-jedlového pralesa. Za námi je vidět hřeben Javorníků. Už ho známe skoro celý. Když budeme pokračovat dál po červené,
čeká nás vyhlídka na Kysuckou vrchovinu a Malou Fatru. Jenže my se kousek vrátíme, abychom po Žluté mohli dojet k lesní studánce. A protože Majda při sjezdu z kopce letěla přes řídítka, poskytneme jí tady první pomoc. Dál už pojedeme jen ve dvou. Sedlo pod Hrčovcem, 960 metrů nad mořem. Minuli jsme kasárna, o která 500 let bojovali uherští páni s Moravou a poté Slováci s Českou republikou. Slováci vyhráli. Když mluvíme o historii, ještě si myslíte, že Valaši jsou z Rumunska? To byla romantická představa 19. století. Pod Soliskom, 900 metrů nad mořem. Zkoumání původu příjmení i analýza DNA tuto teorii vyvrátili. Valaši jsou místní minimálně od 12. století, jen někteří pastevci přišli později z Polska a Horních Uher, Felvidéku. A jak tak mítili lesy a pásli ovce na kopcích, zachovala se nám dodnes řada krásných vyhlídek. A než se dostaneme na vyhlídku z Lemešné, pořádně se zapotíme. Lemešná, 950 metrů nad mořem. Do Makovského průsmyku už zbývá jen pár kilometrů. Odtamtud bychom si mohli dát další úžasnou hřebenovku, tentokrát po Vsetínských Beskydech. Ale dnes budeme rádi, když se stihneme vrátit do Hrozenkova za světla. V Makovském průsmyku je pomník československých partizánů. Čest jejich památce. A teď rychle po cyklostezce podél Vsetínské Bečvy. Příště vyrazíme na tajemný džbán. Ahoj, bajkeři!